Dámy a pánové, vítejte zpět u hry Resident Evil 5. Máme tu 12. epizodu, ještě vám děkuji za vaši podporu v předchozích videích. No a máme tady, čeká nás tentokrát 12. teda epizoda, ale Chapter 5.2. Právě, že se nám to tak trochu krátí, tato série Residentu. A já jsem docela spokojený. No my si to odklikneme. No a teďka se musíme pořádně vybavit, vzít si důležité věci. Protože tady budou zombici, kteří budou střílet ze samopalu. A budou to velký parchanti, takže já se musím fakt na to připravit. A vzít si jenom ty dobré zbraně. Tak, teďka si takhle to dám ševě, ať... jasně. Přemýšlím, co si mám vzít, kurva, tam budou parchanti skurvený. Mám ještě 5 nábojů a 12 jich vezmu. Tak. To by asi mohlo stačit. Čeho, já nevím, jestli... mám jí dát brokovku, já mám... Tady jsem měl ten samopal, jo. Tady mám sapík. AK-74, to je výborná zbraň, tu prostě... Ta se má právě brát furt. OK, ale... Zkusím takhle prohodit, teda dát ševě tohleto a jo, ještě zkusím prodat, tady mám nějaký ten skarab, nějaký ten diamant, teď mám nějak víc peněz teda. Ty vole, to byl skok jak hovado. Tak. Ty vole, to jsou hodně peněz. Tak, to by bylo. To by asi stačilo. Nebudu nic asi už dávat. No a my jsme připraveni na Chapter 5.2, takže jdeme na to. No, teď jsem velmi zvědav, jak to dopadne, jak nám to půjde. A tady myslím, že je jenom jeden bonus, teď nejsem si jistý. Snad ho teda někde trefíme. A musím hlavně zjistit, kde je vůbec ten bonus. No, jsme nabitý jako hovada se ševou. Ševo, snad to neposereš, budeš připravená. Ty vole, já jsem trefil jenom dvě bedny úplně takhle, druhou a čtvrtou. A dvě mi tam zbyly, to jsem to nepochopím, tohleto. Tak. Musí snajperku. Tak, ale to jsou nějaký vojáci tadyhle to prostě, to je šílenost tohle. Tak. Přímo do hlavy. Střílí po ševě s mrtvým. A to je na hovno, když jim trefíte přímo do hlavy, tak oni pak prostě začnou ještě střílet, takže... Vždycky, když trefíte jako dole, má zbraň, nebo má to AK-47, co to měl, tak musíte se radši schovat kostičkou, neboli záleží, jak to hrajete si na konzoli nebo na počítači. Mohlo stačit takhle, snad už, on ještě přišel. To je parchant, tu máš. Jsem vystřelil dva náboje zbytečně, teďka kvůli tady tomu parchantovi, ale ševo, pojď sem. No jo, ty máš plno, viď? Už je úplně slyším tady, jak čeká, jak tam řvou. Tak. Ty vole, kam to střílej, ty zmrdi. Kurva, to se mi nepovedlo. Už
už jdou. Tak pojďte, kluci. Prděle nabi. Hezky šeba do hlavy. Ty vole, on ještě žije. Už ne, ale. Měla za chvilku přestat rád hudba. Jo, ano, přesně teď. Přestala hrát. Já se tady ještě omrknu pořád nějaký ty náboje, jestli tam nejsou. Dám, vole, že budeš řvát ty hovado, hlavně že máš masku plenovou, co? A to ti nepomůže, kamaráde. A jeden život, to bude stačit. To není tak zlý. Krásně, máme plný život, to se mi líbí. Musíme se teda hlavně snažit, aby nám nesebrali život, když já nějaký lékárny mám schovaný ještě, ale ty se teďka vzít nemůžu, protože jsou v základním menu, když vyjedete. Ty vole. Toho prdele, to jsem nevěděl, že z něho vyleze tahle ta čupka. Tak pojď, ty vole, má hlavy. Do prdele, šeba. Docláníš mi. To máš, ty parchante. Kurva, ho tady vidíme schovaný. A ti dám, že půjdeš za náma, vole. Tu máš. Jsem vždycky nasraný, že se netrefím přímo do hlavy. To je paráda, člověk jak sbírá náboje, který potřebuje důležitě. Je to důležité sbírat náboje právě, kdybyste neměli žádný, tak asi těžko tu hru zvládnete nebo uděláte celou. Ale v začátku, jak jste mohli vidět, tak jsem měl málo nábojů, prostě bída jako hovado. Ty vole. Au, smrde. Jsem na tebe měl pistolku, nebudu plejtat brokovku, ty potřebuju. Tak, máme klid. Tak, tohle mi dej. Asi mu ten granát. Ten někde byl, jasně červený, ohnivej. A jak hned to vymrskneme na nějaký ty zmrdy, co tam přijdou. Uvidíme. Tak, tady vypadá, že tady je klid. I know that voice.
It's Oxella. What's being handled, Albert? I'm looking forward to it. Albert? What? Why are you holding up okay, Albert? Shit, Wesker. I thought he was dead. No, ty vole, teď to vypadá dobře. Tady budou zase ty čtyř nohy určitě, jak to tak vypadá. Dobře. Pět nábojů. A jaký zlatý vejce, wow, můžeme prodat, za to myslím je 2000. Dostaneme dolarů, nebo já nevím, jak se teďka ty prachy jsou v dolarech, nebo, to je jedno, asi jo, v dolarech. Nebudu to řešit, to je jedno. Jsme použili ten život, nevadí. Kurva, jdeme trošku dál. Jdeme lezou ty svině. Tohle on je ještě nahoře, jo? Smrt. No problém, teďka dělej ševo. Ona vystřídala všechny náboje, jo, to docela lítá, dobře. Ten sapík, ty vole, ten řádí. Thanks, partner. No, mohla by mi dát. Dobrý, stačí, ok. To si už nech, ty 20 nábojů budeš potřebovat. Tak, tady budeme střílet se sniperem. Takže pohoda, zvládneme to na... Budou svině, neboli pojáci, budou na druhé straně právě. Takže musíme se připravit. Dívejte na to, jak tady nabíhají ty svině jedny ze strany. Nechcípne. Tady ten jo.
Ty, co do mě tady hustěj. Nic nevidím. Já to trefil do toho, do zdi, ty vole, já jsem kokot. Ty vole, on se hned pohnul. Na, zmrde. Au. Come on, Roger. Pojď. Břeševa, pojď do něho, střílej. Tu máš, vole, dostal si pěknou kládačku od nás, vole. Nemá si začínat. Go, Roger. Ty čupko, myslel jsem, že půjdeš dopředu, vole, ne, jsi pojď za mnou. Tak pojď, běžíme. To obejdu. Tak už je klid, hudba už není. Já jsem ready, ale Ševa ne. Děkuju ti. Ah. Ty vole, já jsem se netrefil, jo. To nebyla přesná rána. Au, shit. Tak si doplnila Ševa život, no. A je to.
život třeba si dal úplně zbytečně. Já nevím, proč tam běhala, teda nechápu to, čekala na mě, ale právě že neznám můj systém a to je špatný. No, a já nemám granát, protože i když možná bych ten bonus trefil, ten jeden, co tady je. Jasně, že se dá trefit. Máme novou zbraň, výborně. SIG 556, no, výborná, výborná. Tak tady budeme muset zapnout elektriku, oh yeah. Máme šipka, že mám jít doprava. Ano, jdu správně, jak vidíte. Ty vole, tady budou tyhle ty brouci, ty jsou, ty vole, nesnáším tyhle ty brouky, ty vole. By to chtělo nějaký herby, herbíky. Tady. Tak, elektrika zapnutá, funguje to krásně všechno. Do prdele. Tak co je, pipko? To si vem. Tak má nějaká zmatená, ne? Jo, ok. Tak, koukneme, 8 nábojů, ok, 6, jasný. Tady budu potřebovat takhle, ten granát. Tady je klídek, tak já ten brouk by měl dopadnout. Ani nevím odkaď teda. Tomu nepomohlo, ale... Bohužel jsme ho nezabili. Do prdele. Kurva, kurva. Ona si, aha, ona si nevzala všechny náboje. Do prdele. Tak, elektrika je zapnutá. A už jsem slyšel toho zasraného brouka. Já se ještě mrknu. Tady jsou nějaký ty bedny. Šeba už je tady. Tak jdeme na to.
vole. Ty zmrde. Ty máš. A je po něm. No, nic těžkýho to nebylo, já jsem si počkal, až otevře ten jeho poklub, nebo to jeho srdce, nebo co to je, taky ty jeho bubliny barevný, do kterých musíte pak střílet, aby se tohohle zasranýho, skurvenýho brouka, který vás zabije raz, dva, jenom prostě vás probodá, propíchá. A já jsem rád, že takhle, že chcípnul prostě v pohodě, že mě nezabil a že jsem ho zlikvidoval co nejrychleji, jak se to dalo. A kurva, tady musím čekat na ty bedny, to je nějaká spalovna, to je nějaká továrna tohleto. Musím být dávat bacha, aby... Dobrý. Uf, vedle. Jo. Tady bojuju s tímhle tím kokotem, pust mě, vole. A další, kurva, já nechci se spálit, do prdele. Bedny. Rychle, ševa, utíkej. Dobrý. Tak to můžeme pak zastavit, tady někde se to dá zastavit. Jo, tady, a na co se jdeme, jdeme. No, ale my nemáme žádný život. Give me a grenade. Take this. Tam najdeme. Tak. Give me a grenade. Use this. Give me a grenade. Use this. You grab it. Roger. Červený, jo, ale bohužel nemám. No, nevadí. Tak, co je tady? Nic, všechno prázdný, má to si vybrala. Well, glad you could make it. Up here, you two. Marcella, where's Jill? Jill. You're like a broken record, you know that? Just as single-minded as he said. You've spent so long trying to track down Ouroboros. Well, here, enjoy. So Ouroboros is a new DOW, and you're planning on selling it to terrorists. Good guess, but no. While it does resemble the BOW based on the progenitor virus, I have no intention of setting it to terrorists. Then what are you using it for? Evolution. It's a philosopher's stone, one that will choose through DNA who shall proceed to the next stage. My vision and his combined, now made a reality. Evolution? What are you talking about?
Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Too bad. Looks like he wasn't worthy. Only the chosen ones are fit for the coming new world. Stella, wait! Tak, máme to tak trochu velký problém, ne malej, ale velký. Tak, jdeme na to, tak. Trošku tohle. No, funguje na mě oheň. Kde ty vole? Kde jsme? Dobrá práce. Aha, plamenomet, který můžeme použít, aby z něho vylezly právě ty chapadla, nebo co to jsou, takový ty koule, vypadá to jak světlo, jak lampičky, ale my to musíme zvládnout takhle. A bacha na tohleto, wow, ty vole, tak to je jak kdyby hrál nějaký sport, ty vole. Tohle, vole. Tak, kolik jich ještě je, ty vole? Tři náboje. Dobrý, jsem v pořádku. Vole. Obrovská klika teďka. Čevo. Super. Tak, teď máme ten plamenomet. Víš, co máš dělat, ne? Ještě nějaká lékárna někde.
Říkej, že to je všechno, že tady jo, počkat, vím, že to bylo někde. Nebyla. Wow. Čevo. Ho. Vola. Ještě musíme, aby si to vzal ten smrt, neboli. Ne, já jsem nechtěl jako vyjel. Já jsem zmrt, ale... Okay. Čipko, pojď si to vzít. Au. Tolik nábojů, kurva, to jsem nečekal, že vystřílím, ty vole. Smash Wars, jak to vypadá, takže 1000 bodů, fajné, 74,7%, accuracy, OK, v pohodě, trysel, něco získali jsme, takže taky super, mám radost, ale ty náboje, to velkou radost nemám, do prdele. Tak jo, dámy a páni, pro dnešek to bude všechno, tady ta dnešní epizoda 5.2 byla výborná, akorát ten konec mě nasedla, protože nemáme žádný náboje, takže jsem zvědav, jak se dostaneme teda s nábojem a s málo nábojem a dál uvidíme. Tak jo, u dalšího let's play, u další epizody se uvidíme brzo, takže na viděnou, naslyšenou a bacha, pátek 13. je velmi, velmi hrozný den, takže doufám, že vás nezabije nebo nepřijde zabít Jason Voorhees z filmu Pátek 13. Takže mějte se hezky a na viděnou, naslyšenou. Ciao. Ciao.